dalšího dílu Hlasu zločinů vás vítají novináři Jakub Kvasnička a Václav Jenata. Radovan Krejčíř, to je postava, to je jméno, kterému se dnes budeme věnovat. Radovaná Krejčíře nemusíme asi moc představovat, je to asi nejslavnější český gangster, myslím, v celosvětovém měřítku. Muž, kterého se báli i v jedné z nejnebezpečnějších zemí na světě, v Africké republice. Muž, který tam ovládl organizovaný zločin, respektive on neovládl organizovaný zločin, on ho tam vytvořil, on ho tam zorganizoval a on se stal jeho hlavní postavou. Je neuvěřitelné, co všechno má Radovan Krejčíř za sebou. Zkusíme si to tady v tom našem. Eh, časovém úseku, na který jsou naši diváci a posluchači zvyklí říct? Pojďme začít od samotného začátku, protože těch informací, těch drobných detailů k tomuto případu je samozřejmě opravdu velké množství. On se narodil v listopadu roku 68 na Severní Moravě, vystudoval gymnázium v Českém Těšíně a potom ekonomickou fakultu Baňské vysoké školy. A on podobně, jako jsme se bavili v jednom z předchozích dílů o Viktoru Koženém, se svezl na té vlně kuponové privatizace. Tak vlastně Radovan Krejčíř poprvé zbohatl. On se s rodinnými příslušníky založil akciovou společnost Korádo Holding, která skoupila tisíce akciových knížek, podobně jak to dělal Viktor Kožený. Radovan Krejčíř v tu dobu prokázal, že opravdu má biznisový talent, ale samozřejmě zároveň prokázal i to, že má mimořádný talent růst tedy i do ostatních sfér společnosti. A hlavně těch sfér, kterou on potřeboval, a to byla prioritně policie, ekonomické informace, politické informace a tak dále. To znamená, že se spekuloval už tehdy, že dokázal díky těmto informacím ty peníze správně rozmnožit a ty kuponové knížky správně použít. A na tom on vlastně vyrostl. Samozřejmě to, že už v devadesátkách nabil velkého mění, mu dalo chuť do další jízdy a ta další jízda se se točila hlavně kolem, samozřejmě budeme to hodně zjednodušovat, protože těch biznisů měl hodně moc, ale ten jeho hlavní biznis uh, byl kolem státního strategického podniku Čepra, biznis s pohonými hmotami LTO a tak dále. Pojďme možná říct, že LTO jsou lehké, lehké topné, topné oleje. oleje. a On opravdu už během těch 90. let velmi zázračně zbohatl. V roce 2005 ho třeba novináři už označovali skutečně jako miliardáře, ale problém Radovana Krejčíře byl v tom, že jemu to nestačilo. Jemu nestačil ten čistý biznis, on skutečně rád zasahoval i do podsvětí, rád řídil věci kolem sebe a velice rád k tomu používal i způsoby, O kterých se asi běžným podnikatelům může jenom zdát, nebo se kterými by se rozhodně nestotožňovali? Ano. Uh dal se do party právě kolem Mrázka, respektive chvilku v té partě, ani ne tak v partě, ale v jakémsi přátelském vztahu s Mrázkem byl. Ty vztahy se pak samozřejmě zhoršily. Byli to takový ti velký mafiánský kluci, který po sobě šli. Samozřejmě je to právě Radovan Krejčíř, který poté se dostal do spekulací jako jedno z men, které stálo za vraždou Františka Mrázka. I, i on byl v té společnosti, v té bizarní společnosti možných objednavatelů vraždy bose českého podsvětí. Pojďme přeskočit někdy do roku 2000, kdy je Radován Krejčiš na totálním mafiánském vrcholu. Tehdy podniká třeba Izianem s Janem Gottwaldem. Tady musíme říct jednu vtipnou věc z českého fotbalu. Vašku oba fotbal máme rádi. A možná si fotbaloví fanoušci tehdy vzpomenou, že v dubnu 2002, jak přestoupili z fotbalových drnovic devět hráčů do příbramy. Celé to bylo kvůli tomu, že zadlužené Drnovice koupil, nebo respektive převzal Krejčíř, protože právě Jan Gottwald, majitel tehdejší Drnovic, mu družil peníze, tak převzal tenhle ten klub a protože měl biznis s Jaroslavem Starkou, majitelem Příbramy, a Krejčíř sám fotbal nenáviděl, tak udělal věc naprosto nevídanou. V podstatě ze dne na den zničil fotbalový klub Drnovice, protože prodal devět nejlepších hráčů a to byly opravdu výborní hráči. Respektive ani prodal. on je tak převedl do příbramy. A tady je to důležité říct, protože v tu chvíli vznikla Jaroslavu Starkovi pohledávka 50 milionů, kterému údajně za těch devět hráčů slíbil. No a ty peníze Jaroslav Starka Hradovanu Krejčířovi za tady ty hráče údajně nikdy nezaplatil, i podle různých zdrojů, které kolem toho se pohybovaly. To znamená, že už tady vzniká jakási tenká linie mezi Starkou a Krejčířem. Ano, Radovan Krejcíř tvrdil, že fotbal neměl rád, ale tohle byly takové vedlejší peníze, dá se říct. Pokud by fotbal měl rád, tak bychom to mohli označit jako koníček, ale v téhle době on skutečně hlavní příjmy má s obchodování s těmi lehkými topnými oleji, on se snaží ovládnout strategickou firmu Čepro, která v Česku je tím hlavním, kdo má na starosti vůbec pohoné hmoty a vše, kolem, co se kolem toho týká. A Radovan Krejčíř rád vydělával peníze, ale nerad platil daně tak by se to asi dalo schrnout. A jeho firma M5, kterou založil, tak ta během obchodování právě s těmi pohonými hmotami, tak ráda využívala toho, že různě vlastně krátila daně, některé daně vůbec neplatila a to byly ty obrovské příjmy. A teď se nebavíme jen o několika málo milionech, ale skutečně to byly horentní sumy v rámci desítkách stovek milionů korun. Někdy dokonce i miliardy právě s čeprem souviselo i to, že se krejčíř poprvé výrazně dostal do hledáčku policie, nebo ne poprvé, on v něm samozřejmě byl už u těch devadesátek, ale tehdy už opravdu přestřelil, protože za A. Čepro se snažil různými způsoby vytunelovat, do toho dělal podvody, které říkáš a do toho za, zároveň v rámci z těch podvodů připravoval vraždu celníka, který stál v cestě podvodu, na jehož konci by bylo několik miliard korun a policie na to měla důkazy, takže v roce 2002 Krejčíře zavírá do právě kvůli podvodu LTO a i kvůli tomu celníkovi a dalším věcem. A policie během domovní prohlídky už v tomhle roce 2002 vlastně zjišťuje, že Hradovan Krejčíř je, dá se říct, nebo alespoň se jim zdá jako skutečně opravdový gangster. Protože tohle nebyl jen běžný podnikatel, který nerad platil daně, ale u něj doma najednou policisté objevují zbraně, samopaly, různé falešné pasy z několika zemí, falešné doklady, všechny na jméno nebo s fotografií Radovana krejčíře s různými jmény a v tu chvíli těm detektivům musí být jasné, že tohle není nějaký běžný malý podvodníček, ale že z Radovana krejčíře se postupně stala takzvaně velká ryba. Hmm. Což ten jeho gangsterský prvek jednoznačně doplňuje i a symbolizuje i to, že v době, kdy je v roce 2002 ve vazbě, tak jeho otec Lambert Krejčíř schání peníze na kauci a celkově se snaží sehnat miliony. A v tuto chvíli dochází k tomu, že Lambert Krejčíř, otec Radovana Krejčíře údajně zase podle krejčíře, podle krejčíře, to je důležité zdůraznit, jede za Jaroslavem Starkou a chce po něm peníze. No on si vzpomněl údajně na ten dluh ještě z té fotbalové doby, proto jsme vlastně zmiňovali tuhle historku ohledně fotbalového klubu v Drnovicích. Otec Radovana Krejčíře, Lambert, si vzpomněl, nebo dnes už nepřijdeme na to, jestli to věděl on sám už dříve nebo mu to Radovan Krejčíř řekl, ale zkrátka vyrazil za Jaroslavem Starkou s tím, že podívej, tady jsou ještě nějaké směnky, dlužíš nám 50 milionů korun a my teď ty peníze potřebujeme na to, aby jsme dostali Radovana z vazby, aby jsme mohli zaplatit kauci. Hmm, ale ty peníze nikdy nedostal, navíc se Lambert Krejčíř ztratil a podle policie byl unesen a zemřel. Což samozřejmě Radovana Krejčíře šíleně, extrémně naštvalo a z vraždy svého otce venil právě Františka Starku a jeho pravou ruku a zlého hocha, vlastně Mila zpěváka. Mimochodem, to, že za únosem a vraždou Lamberta Krejčíře stál právě Starka se zpěvákem, říkal, tvrdil i odpadlík z posvětí Michal Kliment, který v roce 2006 začal mluvit, Kliment policistu. Řekl, že Starka dal pokyn k únosu Lamberta Krejčíře a jeho letitý přítel vlastně měl zpěvák, únos zorganizoval. Řekl doslova, bylo to na příkaz Starky a zpěváka. To měl být jejich nápad. Chtěli získat prachy od Krejčíře. Měl mít u sebe větší obnos peněz, myslím, že 30 milionů, ale hlavně se chtěli dostat k penězům, který měl Radovan Krejčíř ve Švýcarsku. A starý Krejčíř věděl čísla a hesla ke kontům. To znamená, že ono se to vlastně trošku otočilo potom, že zatímco Lambert asi myslel, že by mu něco mohli taky dát Starka, tak Starka naopak e, pravděpodobně tedy podle toho, co říká Kliment, tak e, přešel na druhou, dru, druhou stranu a e, snažil se tedy tohle. Mimochodem st sám Starka, jenom abych to doplnil, e, tvrdí, že Kliment je blázen. To by mě zajímalo, co vám ten blázen napovídal, říkal tehdy novinářům. Mě hodně poškodil. Vím, že to byl on, kdo nafouknul hlavu těm policajtům a pověděl jim bludy o kauze Lamberta Krejčíře. Kliment je pofiderní existence, policejní práskač. Starka se zpěvákem samozřejmě důrazně popírají, že by měli cokoliv společného s unosem a vraždou Lamberta Krejčíře a označují to za nehorázné lži, to je potřeba také říct. Přesně tak, jen jsem chtěl vlastně doplnit, že je potřeba skutečně zdůraznit, že za smrt Lamberta Krejčíře nakonec nebyl nikdo odsouzen a tahle smrt je vlastně velkou záhodou. Ona, tahle ta historka ohledně toho, jak vlastně skončil Lambert Krejčíř, tak se prolíná uh, snad všemi nebo většinou těchto těch příběhů ohledně velkých mafiánských bosů 90. let a přelomu pak roku 2000 a dál. Protože vždy dá se říct, že pokud policie zadrží nějakou pravou ruku nebo někoho, nějakého pachatele, kdo měl třeba blízko k nějaké velké mafiánské hlavě v Česku, tak se ten příběh Lamberta Kryčíře najednou zjeví a jako taková boblina a často vlastně je používaná během výslechů a možná někteří ti zadržení si myslí, že pokud řeknou něco o smrti Lamberta Krejčíře, takže jim to nějak pomůže, nějak ulehčí nebo ukážou na někoho jiného, ale je skutečně nutné zdůraznit, že tahle ta smrt nebyla nikdy objasněna. A jen se spekuluje nad tím, jestli Lamberta Krejčíře skutečně někdo unesl, jestli ho nějak vydíral nebo dokonce týral a jestli starší muž zkrátka to kruté zacházení svých únosců nepřežil. Ex uh, náměstek UOZ Hinek vlast tehdy po nějakém čase říkal, že ta vražda, přesně jak si říkal, vyvolala válku v posvětí, a ona to byla bublina, která praskla. A ano, každý pak argumentoval jménem Lamberta Krejčíře, protože to bylo jméno, které opravdu rezonovalo tím českým posvětím, rozdělilo ho a spustilo válku. Pořád jsme v roce 2002. Je tam tedy uh, Krejčíř ve vazbě, uh, mrtvý uh, Lambert Krejčíř, a do toho. Uh, jak se později ukazuje, nebo respektive jak později tvrdí Krejčíř, přichází obrovská bomba do české politiky, protože v roce 2002 tvrdí Krejčíř, že půjčil peníze ČSSD do dnes to tvrdí. Půjčil 60 milionů korun, tvrdí Krejčíř. Bylo to tak, že je dál údajně tehdejšímu místopředsedovi strany, který ale řešil tyhle věci, Stanislavu Grosovi, který dnes už nežije, protože zemřel, byl nemocný, to víme. A vlastně, když popisoval, jak probíhalo předání těchto peněz a následné směnky, kterou potom Krejčíš argumentoval a tlačil na Grose, že ta směnka je pravá a podpis Grose na té směnce na 60 milionů, proč SSD je pravý, tak tvrdil. Předával se mi v burzovním paláci přímo panu Konečnému, což byl prostředník, Jakub konečně to byl prostředník mezi ním a grosem. Podepisovali mi k tomu směnku na 60 milionů korun, kterou mám stále k dispozici. Termín její splatnosti byl dohodnut, tak, že to bylo na volební období, tedy na čtyři roky. Ta směnka je tedy splatná v březnu 2006. Právě ty peníze údajně převzal společný konečný, byl v mezi místnosti. v jedné místnosti seděl krejčíř, v druhé místnosti seděl gros a slyšel krejčíř údajně i hlasy grosse a tak dále. On se s ním osobně s grosem podle svých slov nesetkal, ale byly místnosti, mezi kterými běhal tento konečný. Mimochodem, když se konečný 1. března roku 2005 ztratil, nevrátil se z obchodní schůzky, aby se stopy zmizel, policie udělala v jeho kancelářích následně prohlídku a našla tam jeden důležitý dopis. Konečně v něm popisuje, jak ho v Dubnu, roku 2002 v Dubnu, to je tedy přesně někdy kolem té podpisu té směnky, e, e, nechal unést krejčíř a vydíral ho. A samozřejmě i z toho únesu a pravděpodobně i smrti Jakuba Konečného, protože se do dneška nenašel, e, je podezříván právě Radovan Krejčíř. Ale samozřejmě z toho byl podezříván i Stanislav Gros. Zajímavé je, že sám Stanislav Gros tehdy tvrdil, že ten podpis není pravý, že je to falzifikát, samozřejmě. že nic takového nepodepsal, ale na druhou stranu, na to konto vlastně policie začala prověřovat bankovní účet v Rakousku, o kterém do té doby nikdo nevěděl, který právě patřil Stanislavu Grosovi. A policie se o to tehdy velice zajímala. Nikdy se nepotvrdila pravost té směnky. Samozřejmě můžeme se jenom domnívat o tom, co si kleči vymyslel a co byla pravda. No ale i to mu samozřejmě nepřidalo, protože to, to, že se i zapojil do té velké politické hry, tak se stal překážkou pro mnoho lidí, což samozřejmě on byl překážkou i pro české pro českou justici, protože to byl opravdu už tehdy rozjetý gangster a gradovalo to jeho ta jeho jízda českým zločineckým světem až do toho, že se Stal opravdu téměř bos bosů, kterého se všichni báli, a právě v roce 2005 už uh, sklapla past. 18. června roku 2005 a velká razie v domě v Černošicích, no já říkám v domě, ale to byla skutečně honosná vila, kde nechyběly ty nejdražší bytové doplňky, kde v akváriu plaval žralok a ta vila vlastně byla poskládaná do několika pater, měla vlastně svoji podzemní část, velkou nadzemní a skutečně bylo to, zaprvé to byl, Skoro až bych řekl takový bunkr, a z druhé strany samozřejmě to byla velice luxusní nemovitost, kde si Radovan Krejčíř se svými nejbližšími žil jako v bablance. A právě tam 18. června roku 2005 vtrhla zásahová jednotka. A já bych teď možná rovnou pustil reportáž, kterou tehdy naše televize odvysílala. Česká policie má další osturu. Zásahová jednotka v noci zadržela Radovana Krejčíře. Podnikatele, který je podezřelý například z podvodu a půl miliardového celního úniku. Jenže už dnes dopoledne Krejčíř policistům utekl. Záhodou zůstává, jak se něco takového mohlo vůbec stát. Pro radovaná Krejčíře si přišli policisté z útvaru rychlého nasazení ve dvě hodiny ráno do jeho luxusní rezidence v Černošicích. Podle lidí Sokolí se ze zahrady ozývaly i výbuchy. Krejčířův přítel tvrdí, že policistům při zásahu nikdo nekladl odpor. Ne, já já tady možná nějaký, nějaký, šokový, asi ty granáty, ale, ale nestřilo. Urna pak předala zadrženého podnikatele kolegům z útvaru odhalování korupce. Ti s ním vyrazili na domovní prohlídku jeho pražského bytu a právě tam se jim záhadně ztratil. Radovan Krejčíř utekl policistům z tohoto domu na Karlově náměstí, ve kterém má hlášené trvalé bydliště. Jak se mu to podařilo, policejní mluvčí nechce sdělit. Policejní prezident i hned pracovníkům oddělen kontroly a stížnosti, aby pochybení policistů na místě důsledně prověřili. Pokud se eh, prokáže podezření se spáchání trestného činu, případ si převrhne inspekce ministra vnitra. A toto je muž, po němž teď pátrají policisté v celé zemi. Krejčířovo jméno je spojováno s tunelováním státního podniku Čepro, ústecké setuzy a celou řadou dalších podvodů za miliardy korun. Je možné, že podnikatel disponuje penězi, ze kterých může spokojeně žít kdekoliv na světě. I proto policie hlídá hranice a mezinárodní letiště. Jak jste sami viděli nebo slyšeli, tak kolem toho útěku kryčíře bylo mnoho spekulací. Sami novináři ještě ani druhý den přesně nevěděli, jestli utekl z Černošické vily anebo ze svého bytu na Karlově náměstí v Praze. A až pak později se ukázalo, že ten útěk proběhl přímo v jeho Černošické vile. Od tamtud dokázal policii uniknout. A pojďme si teď rozebrat, jak se to vlastně tehdy odehrálo, protože do té doby česká policie nic takového neznala. Aby někdo utekl z takhle střežené budovy, kde bylo tolik policistů, to nikdo neznal. Ale pojďme si možná říct, že ona zas až tak střežená nebyla a až tolik policistů tam v ten okamžik, který Radovan Krejčíř dokázal využít, tam zkrátka nebylo. Jako nepochopíš, nepochopíš ten amatérismus, který tehdy ty policisté na místě předvedli. Je to jeden z největších fejlů v historii vůbec české policie. Je to největší, možná vůbec největší trapas, který se jim kdy stal. To je opravdu opovržení hodné, co tam se stalo a to, jakým způsobem a jak naivně, amatérsky a naprosto nepřipraveně ke Krejčířovi ty policisté přistupovali. Samozřejmě poté to zvrhlo se v obrovskou, v obrovskou kritiku policie a padaly hlavy, ale pojďme si říct tedy, co tam se stalo, protože to, jak Krejčíře nechali uniknout, to je bohužel legendární. V noci k domu přistoupila Zasahová jednotka, tedy útvar rychlého nasazení, a vtrhl do domu. Střelba v domě žádná nezazněla, naopak ty výstražné granáty, tak ty ano. A Radovan Krejčíř byl v tu chvíli velice překvapen. On uh, zrovna spal a policisté ho tak dokonale zaskočili. Jenže co následovalo? Útvar rychlého nasazení z domu odjel po svém zásahu a uvnitř zůstal Radovan Krejčíř s želízky na rukou, několik kriminalistů a dva státní zástupci. No a představme si, že byla noc. A teď začala skutečně velmi důkladná, velmi zdlouhavá domovní prohlídka, protože ten Dům, ta vila, je skutečně velice rozlehlá. A tak hodiny ubíhaly. Policisté se střídali kolem Radovana Krejčíře. Původní plán byl, že ho vždy budou alespoň tři policisté hlídat, ale to se nestalo. Zkrátka ti policisté postupem času hodiny ubíhaly dál, byli unavení. A během dopoledne už pak došlo k takové situaci, že Radovan Krejčíř si začal stěžovat na to, že ty pouta jsou příliš těsná a dokázal policisty tedy přesvědčit k tomu, aby mu ta pouta sundali a dokázal toho dokonale využít. Jednou ze smutných hlavních postav celé téhleté akce je kriminalistický technik Bláha. Kriminalistický technik Bláha, samozřejmě pak se i spekulovalo, jestli by měl nějakou jinou motivaci, protože takhle si nechat utéct k reči, že to bylo neskutečné. Mimochodem přesně o mu sundali pouta, nechali ho telefonovat, to, to, co potom e, ta inspekce zkoumala, to byly úplně neuvěřitelné věci. Bylo to naprosté selhání. E, z vyhodnocení online od poslechů jsem se až na konci domovní prohlídky dozvěděl, že Krejčíř snad několikrát telefonoval. To mi přišlo úplně neuvěřitelné, řekl do protokolu major Jiří Novák, který na dálku z Pražské centrály protikorupční policie řídil tuhle operaci. E, tam jsou i bizarní momenty, kdy se Krejčíř pohyboval po vile, jak chtěl, na záznamech policejní kamery. Třeba jedný je vidět jak Krejčíř se stojí nestřežený za dvojicí policistů, oni jsou před ním a vohejbají se tam do nějaké skříně. Kdyby ten Krejčíř chtěl, tak tu dvojici odzbrojí a uteče už tehdy. Jo. Ale to, že se tohle všechno stalo, to bylo opravdu neskutečné. Jsou dvě verze toho, co se v té vyle stalo. Ta první verze je, že Krejčíř šel na záchod a utekl okínkem a byl to útěk a policisté byl, zaspali v tom, že i nechali si zavřít dveře od, od záchodu a tak dále. To je první verze. A druhá verze je ta Krejčířova, podle kterého ho nechali jít k sousedovi prosměnky a v podstatě on až u toho souseda poté viděl, že je tam nějaká panika a už se do té vily nevrátil a zdrhnul, ale ten základ to, že šel volně k sousedovi prý podle krejčíře zapříčinili policisté. Hledali u mě směnky na ČSSD, ale já je měl vedlejším domě, tak mě dolejší tehdejší státní zástupce pustil, abych pro ně došel. Byl to totální chaos. Ti policajti vůbec nevěděli, co hledají, proč tam jsou. Ta skupina byla úplně nekoordinovaná. Motali si tam, čekali, co řekne státní zástupkyně, ta nevěděla a čekala, co řekne druhý státní zástupce dolejší. Jejich jednání bylo takové zmatečné. Dolejší poté říkal, že to je blbost, že Krejčíře nepustil, že si to Krejčíř celé vymyslel, z výpovědi policejního technika Bláhy, který se prý po 26 hodinové směně zeptal, hele, kde tady mají záchod a inženýr Krejčíř, to už cituju samotného policejního technika Bláhu, inženýr Krejčíř se nabídl, že mi ho ukáže, což všichni přítomní slyšeli. Šli jsme tedy krátkou spojovací chodbou, která byla předělena spojovacími dveřmi, za nimi mi Krejčíř ukázal dveře toalety, ty jsem nechal otevřené tak, aby nemohl projít chodbou dále, pak jsem viděl Krejčíře vracet se zpět chodbou k ostatním policistům. Když jsem se vracel z toalety, zjistil, jsem ale, že výše zmíněné dveře na chodbě jsou uzamčeny a tak se zeptal legendární otázkou, kde je inženýr Krejčíř. No a inženýr Krejčíř už tam nebyl, inženýr Krejčíř byl pryč. Bylo 8 hodin a 51 minut, když Radovan Krejčíř podle bezpečnostních záběrů opustil svoji vilu. Podle spekulací se pak dostal na Slovensko, přes Turecko a Dubaj až na ostrov Seychely. Tohle celé údajně naplánovala jeho manželka, alespoň s takovouhle verzí tehdy pracovali policisté. No a když už mluvíme o policii, tak tam se strala skutečně velká personální bouře po tomhletom útěku. Totální, skandální selhání, obrovská mediální kritika policisté k smíchu celému Česku, které opravdu opovrhovalo tou situací a opravdu ta kritika byla drsná, samozřejmě se i objevovaly spekulace, zdali daní policisté neměli finanční motivaci od krejčíře. V důsledku útěku skončil tehdejší policejní prezident Jiří Kolář, odstoupili šéfové protikorupční služby. Aféra měla vážné důsledky i na práci samotné protikorupční policie, protože postupem času z ní odešly čtyři desítky důstojníků. Ten útvar se úplně rozpadl. Dokážeš si představit ty lidi, kteří dělali od desátek narodovanou krejčířovi, všechno to skládali do hnomady, připravili to na něj, měli to celé připravené, poslední, co zbývalo, byla prohlídka domů. a pak navždy zavřít do vězení, nebo ne navždy, na dlouhá léta a dokážeš si představit tu jejich reakci po té, co se tohle stalo. Pátrání po Radovanu Krejčířovi netrvá dlouho, jen za několik málo měsíců. Už v září vlastně policie objevuje to, že se ukrývá tedy na Sejšelách, ale tohle pro Radovana Krejčíře byla taková dovolená. Tam za ním přijela jeho manželka Kateřina i tehdy 12-letý syn a on vlastně tam nejprve bydlel v hotelu, pak v takové vile, ale Jemu chyběl ten zápal. Pro nějaké podnikání a nebylo to lec, jaké podnikání, Jemu chybělo vlastně ten adrenalin z toho podnikání, co se týká podsvětí. I když na těch sejšelách přeci jenom začal obchodovat. Tam je ukázala se jeho podnikatelská duše, to je ten známý příběh o tom, jak tam nakoupil kvalitní toaletní papír a téměř zničil nějakou tu státní firmu, která tam ten e, toaletní papír prodávala předtím nekvalitní jednovrství, on koupil tří vrství. Zkrátka stal se tam opravdu, e, když bych chtěl vlastně jenom, Dělat biznis tak, tak dobrý, tak by mu to stačilo, že on se tam nudil. On sice říkal, jak je skvělé, že tam je s tím rodina, že se jim může věnovat, ale toho bavilo opravdu jenom chvíli. Takže on se opravdu nudil. On tam nebyl žádný gémistr, nebyla tam žádná uh, zločinnost, nemohl plavat v tom, uh, v čem plaval nejraději, a to byl ten uh, polosvět, ta voda toho polosvěta. No a uh, samozřejmě, uh, mimochodem, s Tomášem Petrem, svým kamarádem, se kterým uh, třeba pracovali na podniku Setuza, pracovali v úvozovkách, tak tam chtěl také prodávat tu nějaký, chtěl si tam otevřít malou filiálku a tak. Měl nějaké představy. Z druhé strany, oni mu tam blokovali peníze, to znamená, že mu docházely peníze, protože třeba policie mu opravdu desítky milionů, které se tam snažil třeba přes svou mámu dovést, tak mu je stopla. 30 milionů mu třeba takhle jednorázově stopla, to je jeden z, pří, z mnoha příběhů těch zastavených peněz. Policie pak tvrdila, že už má peníze jenom na rok a do toho ta jeho to samozřejmě i trošičku si popudil proti sobě sejšelskou vládu, sejšelské politiky, když tam začal podnikat a začal tam vlastně vytvářet svoji vlastní giga společnost na sejšelské poměry. To znamená, že vš všechny tyhle ty prvky stvořily v jeho hlavě e, nápad, e, kam než do Africké republiky, HR, jedna z nejnebezpečnějších zemí světa, která navíc nemá smlouvu s českým o vydávání vězňů. Přesto v dubnu 2007, kdy vlastně přilítá pod jménem Egbert Gilles Savy z Madagaskaru, <laughs> tak pod tímto jménem přilítá Radovan Krejčíř. Samozřejmě je to asi jeho 76. pas falešný. Opravdu bych chtěl vidět tu třeba výstavu kníru a paru, co Radovan Krejčíř při svých toulkách s svými útěky nazbíral. No ale každopádně Krejčíř přilítá jako Egbert z Madagaskaru v 18.00 na letiště v Johannesburgu a okamžitě je zadržen. Česká policie je nadšená a doufá, že brzy Radovan Krejčíře uvidí. Tenhle jeho přílet totiž nebylo žádné tajemství, protože na tomhle případu. Pracovalo v té době už pět různých rozvědek z nejrůznějších zemí, včetně té české. A tak přílet Radovana Kryčíře očekávali. Oni měli typ. Právě, že přiletí do Jihoafrické republiky, a i hned po tom jeho příletu byl zadržen. A jak už si říkal, Česko od té chvíle očekávalo, že bude trvat třeba jen pár týdnů, maximálně měsíců, do doby, než Radovan Krejčíř bude vydán zpátky do Česka. Jenže Radovan Krejčíř byl v tu chvíli chytřejší. On v Jihoafrické republice požádal o azyl. A v tu chvíli ho už nemohla. Jihoafrická republika vydat do Česka, a i přesto, že o několik měsíců později uh, to zamítla, tak on se odvolal. Jenže Jihoafrická republika na to odvolání dlouho nereagovala a běžela lhůta, ve které skutečně nemohl být radovan Krejčíř vydán do Česka. Krejčíř prostě našel cestu uh, do jihoafrických duší policistů, úředníků a dalších prostřednictvím svých peněz. Mimochodem, pak se třeba objevili policisté, kteří byli zadrženi kvůli tomu, že spolupracovali s krejčířem a jeden z nich, který mu se přezdívalo Sadám, tak měl čistý plat 319 tisíc korun v přepočtu ročně a měl Ferrari, Range Rover, Supercharger, luxusní vilu, žil si na opravdu vysoké noze, což je no. <laughs> fantastické, že to ani neskrýval, to teda opravdu respekt Sadámovi. No ale z krejčíře se teda stál až vlastně v té Africké republice opravdu gangster gigantických rozměrů, protože stát se nejnebezpečnějším zločincem v nejnebezpečnější zemi nebo v jedné z nejnebezpečnějších zemí světa, to je teda opravdu kumšt. a Přesně jak tady říká Miloš uh, Potiška, on neovládl organizovaný zločin, on ovládl gaunery, on tam stvořil organizovaný zločin. On tam totiž zločin předtím nebyl úplně organizovaný, on ta, tam byl jako bojůvky, ale nebyl v Johannesburgu, v HR, nebyl uh, organizovaný zločin takové pocití, jak ho známe dneska, nebo jak jsme ho znali tehdy z České republiky a z Československa. Radovan se v JHR vypracoval na opravdového bose. Za pár let si získal výsadní postavení a autoritu. Hlavně v podsvětí. Nechci říkat, že tu ovládl organizovaný zločin, on tu ovládl gaunery. Jsou tu mafiáni, nájemní vrazi, to jo, těch je tu spousta, ale organizovaný zločin v pravém slova smyslu jsem přinesl až radek on tomu dal hřát a strukturu. Tohle ale nebylo zadarmo, protože kolem Radovana Krejčíře začaly mizet lidé. Množili se ať už nejrůznější útoky, vraždy, mizení lidí a tyhle ty nejvážnější zločiny. Ať už mluvíme třeba o Uwe Gembalovi, známém obchodníkovi z auty, spekuluje se o tom, že Radovan Krejčíř se s ním už z velice dobře znal, Obchodoval s ním a poté chtěl později ovládnout trh s luxusními sportovními vozy právě v jeho republice. Ale to jsou jen spekulace. A potom, když UV Gembala zmizel, tak uh, jeho policie to přičítala právě Radovanu Krejčířovi. UV Gembala to jméno si zapamatujeme, za chvilku se k němu ještě vrátíme. To, tohle řádění se dá vlastně rozdělit do nějakých dvou fází. Ta první fáze 2010-2011, toto ještě nějakým způsobem ustál, ale ta fáze, která končí rokem 2013, to je ta druhá fáze už opravdu Brutální to už neustál. Přesně v té první fázi, kromě UV Gembaly německého gangstra zapleteného do mezinárodních praní špinavých peněz. Je to třeba Lolly Jackson, květen 2010, majitel sítě striptizových klubů Teasers. Celkově se spekuluje o 10 až 12 lidech mrtvých kolem krejčíře Cyril Beka, také ještě jméno, které si zapamatujeme, v Kapském městě ho zabili. To byl zase vůdce tamnější, jaksi tamnějšího organizovaného zločinu, nebo spíše neorganizovaného a další a další lidé. Mimochodem, policie už po něm v tu 2011 po třech vraždách právě Jacksona, Gembaly a Beka, protože ty lidé kolem hlavně Cyrila Beka začaly mluvit, tak po něm jde. Navíc se objevuje soukromý detektiv O'Sullivan, kterého možná známe i z českých médií, protože hodně často mluví o Krejčířovi. On opravdu proti němu vede svatou válku, ten O'Sullivan. V roce 2011 je dokonce radovan kryčíř ve vazbě, dostává se ven ale na kauci, poté už se směje ve své oblíbené kavárně policistům a dává rozhovory do médií. Mimochodem tu kavárnu nechal opatřit neprůstřelným sklem, i když ta kavárna nebyla jeho, ale aby si tam cítil bezpečně, tak tam dal neprůstřelné sklo. No a okamžitě poté, co ho propouštějí z vězení, přichází další vražda Jan Jordan, který byl právník toho Lilyho Jacksona, o kterém jsme mluvili, další vražda Mark Andrews píše o něm dokonce i americký Time, impozantní postava z konstitucí nákladního automobilu, jeho africký Sunday World, naši gangstři jsou jen amatéři oproti němu, smyčka nad radovaným krejčířem se utahuje, protože opravdu se dostává do popředí médií a do toho přichází vašku právě ta druhá etapa radované krejčíře v Africké republice, která končí tím legendárním monumentálním výbuchem. To bylo v roce 2013. Skutečně ta atmosféra kolem Radovana Kryčíře už byla velice bouřlivá. On nejprve přežil první atentát a i ten je jako z nějakého akčního filmu, protože u parkoviště, kde parkoval Radovan Krejčíř, měl být přistavený malý vůz, který ale v sobě měl zabudované 12 hlavňové doslova dělo, Velkou hlaveň, která byla schovaná pod registrační značkou. Byl to takový samohybný mechanismus, a ten začal střílet právě na Radvana Krejčíře. Ale Radovan Krejčíř to tehdy přežil. Ale. Pak přišel další atentát a ten už byl skutečně velice vážný. Došlo k obrovskému výbuchu v jednom z obchodů, který patřil Radovanu Krejčířovi. On mimochodem obchodoval i s diamanty, se zlatem, s těmihle cenostmi. A během toho zemřeli dva kolegové Radovana Krejčíře. Ale sám Radovan unikl ten se tomuto výbuchu vyhnul. Ale pro úřady jeho republiky už to byla skutečně poslední kapka a přišlo zatýkání. Ano, to byla to poslední kapka, protože ten výbuch slyšel celý Johannesburg. Ten výbuch byl tak obrovský, že byl slyšet na dva kilometry a byl to opravdu výbuch obrovské bomby. Tam on opravdu vystrašil všechny obyvatelé v okolí a hlavně vystrašil celý Johannesburg a opravdu ten mediální plak a veřejný zájem na to, aby se tady ten člověk, tady ten bláznivý Čech, mimochodem před tím výbuchem čtyř, zase čtyři až pět mrtvých kolem radované květšíře. Jeho podnik se nacházel v Bradford View v Johannesburgu, což byla dříve taková klidná čtvrť, a nyní místní přejmenovali na Deadford View. Um, okamžitě se snížily ceny po tom výbuchu ceny nemovitostí lidé chtějí žít v bezpečném prostoru, nechtějí se stěhovat do místa, kdeže gangster Krejčíř vysvětlovala tehdy Tania Sakota, realitní makléřka v největších jeho novinách. Opravdu mu hoří koudel u zadku a je to tam opravdu zlé. Mimochodem to, že ten jeho podnik vybuchl, to jsou zase dvě verze. Buď to byl útok na krejčíře, nebo naopak to byl útok krejčíře na své věřitele, protože ty chlapi, co tam na něj čekali, tak polovině z nich dlužil peníze. On tvrdil, že to byl akt terorismu. Musel dokonce vystoupit v televizi jeho africké, nebo musel, on sám chtěl lámanou angličtinou přečíst prohlášení, ve kterém říkal, že je rodinný typ a že je klidný Čech a že opravdu tady ty výbuchy, že to je neskutečné a že to je akt terorismu, který na ní byl, byl spáchán. No a nevystoupil jen v jeho africké televizi, ale i v té naší. A tady je, je jeho vyjádření přímo u soudu. A těch soudních jednání bylo skutečně mnoho. Já chci říct, že moje kauze je politická, politicky motivovaná jsou v tom zaangažování vrchní představitelé, politi, političní představitelé České republiky a v každém případě nemůžu očekávat spravedlivý proces v České republice. Radovan Krejčíř je tedy ve vazební věznici a tam rozhodně nestrádá. V roce 2015 totiž vězeňská služba udělala velikou razi, no a co neobjeví? V celé Radovana Krejčíře je pistole, munice, 10 mobilních telefonů, flash disky, taser, mimochodem také Diář se jmény všech vyšetřovatelů a státních zástupců a nejrůznějších lidí, kteří pracovali na případu Radovana Krejčíře. A také policisté zjistí, že Radovana Krejčíř má připraveno v přepočtu 400. 34 milionů korun na nejrůznější úplatky na objednání vrtulníků a následně letadla, tak, aby se dokázal dostat z vězení. A policie zjišťuje, že tohle celé plánoval hned na následující soudní stání, které mělo proběhnout za několik dnů a během kterého plánoval právě tenhle ten velký útěk. K tomu mu mělo dopomoc právě i podplacení několika členů ostrahy, Ti také byli mm, později zadrženi, no ale Radovanovi Krejčířovi tenhle plán tedy logicky nevychází a končí na samotce v podzemní části vězení. Ten diář je zajímavý z toho důvodu, že v roce 2014, což je rok předtím, než se ten diář na, na, našel, je zadrženo celkově pět lidí, protože různého charakteru, třeba i IT pracovnice, jenom a zavřeli kvůli tomu, že nějakým způsobem spolupracovala s Radovanem Krejčířem a pomáhala mu likvidovat svědky a další lidi, kteří by mu mohli zkomplikovat případ. Takže uh, pět lidí řídil Radovan Krejčíř, pět vraždících lidí v podstatě řídil Radovan Krejčíř ještě z jeho afrického vězení. A ten rozsudek v roce 2015 zněl, že Radovan Krejčíř je uznaný vinný z pokusu o vraždu, únosu a držení drog. Je zajímavé, že mu policie neprokázala žádnou vraždu. Ani jednu z těch deseti až 12 vražd různorodých gangstrů, kteří se pohybovali kolem Radovana Krejčíře, nebylo prokázáno. I přesto si vyslechl poměrně, aspoň na naše poměry, vysoký trest, 35 let vězení a musíme doplnit, že soudy probíhaly i v Česku. I v Česku byl souzen i přesto, že tady nebyl a byl prohlášen za uprchlého, tak v Čechách vlastně je odsouzen k 15 letům. Česká policie je viní z přípravy vraždy celníka a podvodů. Finanční policie jej také stíhá pro podvody, nedovolené ozbrojování, podílnictví, krácení daně. Je také podezřelý z toho únosu Jakuba Konečného v Úhrnu. Zkrátka za ty všechny činy tady dostal 15 let. Radovan Krejčí samozřejmě usiluje o obnovu v Česku svého procesu. Tomu nedávno schodil ústavní soud právě tuto možnost, že by byl znovu vlastně od začátku souzen v Česku. Zároveň má i plán vrátit se do Česka, z se obrovsky bojí české uh, podsvětí. Časopis Neovlivní v březnu 2003 psal, že podsvětí se chystá na návrat k Zachytili jsme informace z jeho prostředí, že se jeho lidé tentokrát celá vážně připravují na krejčířův návrat do České republiky. Vyčlenili v té souvislosti spoustu peněz, mluví se až o 100 milionech. Takže připravují se jak lidé k stále poplatní, tak lidé, kteří se Krejčíře bojí. A hlavní uh, věc je, že samozřejmě Hodně moc lidí se bojí Krejčíře, protože mu do dneška dluží opravdu, ale opravdu hodně peněz. A to, kdyby se Krejčíř vrátil do Česka, tak uh, to je jenom jeden. Z prvků, co by mohl otevřít, to je jenom jedna z bran, kterých se bojí, že by mohla být otevřená, protože tam máš samozřejmě ještě uh, tu politickou historii. Krejčíř by tady mohl otevřít strašně moc nových kaus ve chvíli, kdyby začal mluvit, což on, kdyby přijel, tak je možné, že by klidně mluvit začal. Na druhou stranu, mnoho lidí si jeho návrat nepřeje, ne proto, že by se něčeho báli, ale zkrátka proto, že jim je jasné, co by následovalo. Radovan Krejčíř z největší pravděpodobností, totiž by tady začal podnikat možná podobně, jako začal podnikat úplně na začátku a nebo jako začal podnikat v jeho Africké republice. Uvidíme, jestli si bude moci kličíř ještě někdy říci větu svého oblíbeného Tonyho Montány. Svět patří nám, to je prý nejoblíbenější scéna z filmu, kde hraje Al Pacino. No, ale teď to zatím říkat nemůže, protože svět mu rozhodně nepatří, což je dobře. To byly hlasy zločinu. Sledovat nás můžete na CNN Prima News, na našem spravodajském webu a také ve všech podcastových aplikacích. A nezapomeňte sledovat také naše profily na sociálních sítích.